Krásné dobré ráno, nebo spíš u nás už skoro poledne. Máme teda pátek 30. srpna, což znamená, že máme 3 dny do začátku školního roku pro nás školy a školky. A říkala jsem si, že bych zase po nějaký době docela dlouhý, když nepočítám to povídací video, mohla něco natočit. Vůbec nevím, dneska bude takový den jako spíš asi odpočinkový, nebo odpočinkový. Chtěla bych uklízet, chtěla bych tady dát dokupy kuchyň, protože škoda mluvit. A uvidíme, co stihneme, navíc v tomhletom vedru, to je fakt strašný. Tady na tom bytě je podle mě stejně jak venku. Takže uvidíme a jinak nás čeká právě poslední víkend. Říkali jsme si, že bychom dali nějaký poslední prázdninový výlet, ale vůbec nevím kam. V neděli je tady v Praze akce na Ladronce, tak přemýšlím, že bychom tam dorazili, ale zase má být strašný vedro a myslím si, že tam bude asi hodně jako lidí. Takže uvidíme, no a sobota nějaký výlet musíme ještě vymyslet. Už máme skoro 5 hodin. Děti před chvílí vyrazili s Lukášem na hřiště, protože dneska je takovej ten den, kdy máte pocit, že vám vadí, že každý jako dýchá. A já musím říct, že já mám od rána tenhle ten strašný den. Já jsem jako naštvaná, protivná, děti jsou jako protivný, evidentně asi unavený, nebo všichni z toho vedra, takže dneska tady byla docela jako Itálie. A do toho se nám rozbila myčka, nebo rozbila myčka. Do toho jsme zkusili, nebo já jsem zkusila gel do myčky a naše myčka to úplně nebere. Takže nám jaksi kiksla. Teďka zkoušíme po vyschnutí jakoby znova mejt a hodně to zase pění. Nevím. Jako docela by mě zajímalo, kdo máte doma myčku a používáte gel do myčky. Třeba jaký používáte a jestli vám to myčka jako dává. Protože naše myčka teda to nějak nedává. Strašně to pění a to jsme jako ubrali hodně dávku. A Lukáš to prostě používat nechce, protože předtím nám to hlásilo, že jako uniká voda nebo něco takového. Musel to nechat celý vyschnout. A teďka to zkoušíme znova s tím právě, že jsme dali míň množství. A taky, takže se asi vrátíme k tabletám. Ale fajně by mě to zajímalo, jestli vám to jako myčka taky dělá, nebo po případě, co používáte, nebo tak, protože já bych třeba i občas ráda zkusila něco jiného než tablety, ale u nás to asi nejde, ale klidně mi to napište do komentáře. No, jinak, takže já tady jsem krmila, teďka se tady takhle tulíme, to už se dlouho nestalo, aby vydržel v klidu. A do toho já jsem si pustila Honeymoon, nevím, jestli to sledujete. A můžete taky napsat, jestli to sledujete, co na to říkáte. Já teďka tam začíná 3. díl, tak uvidím, co stihnu. A už se docela těším na konec tohohle dne, protože dnešek je opravdu náročný. Máme už sobotu? Kolik máme? Už jsme po obědě. 12:30. Konča už by měl dávno spát, ale my vyrážíme ven. Teda strašný vedro. Potřeba bych už se ochladilo, protože se mi furt mastí hlava. Mohla bych si ji mít denně. A vyrážíme do OC6. Měla by tam být nějaká výstava veteránů. Tak to bude hlavně pro chlapy. Se tam podívají a cestou zpátky si zajedeme do Angeláta na zmrzku. Thank you.
dobrý se vykoupit? Jo. Jo. Já vás zdravím už v neděli. Máme nějakých 12 hodin bude. My jsme si dali dřívější oběd a vyrážíme na Ladronku. Na tu akci, na food picnic. Nebo picnic food, nebo tak nějak se to jmenuje. Uvidíme, co tam bude. Samozřejmě jídlo předpokládám. Ale měla by tam být i nějaká dětská zóna. Snad s nějakýma závodama na kolech nebo čeho. Bych si vybral odměnu. Je dobrý. Vybral odměnu a Bela ještě čeká, ještě maluje a čekáme na Belu, vy? Nebo do školky? Do školky? A těšíš se? Jo. Jo? Už jde do školy, jo? To je nějaká velká, ne? Už. Tady vedle. A, čau. 3, 2, 1, jedem. Tak, my máme 3:45. Děti diskutujou. A mlaje Lukáš domčou s balónkama. Jdeme z toho pikniku. Děti si tam zazávodili na kolech, byly tady docela rychlí, ale byly tam bohužel rychlejší, takže nevyhráli, ale to nevadí. Odnášejí si balónky, pití, nějaké časopisy. A je horko teda, tak vyrážíme na zmrzku jako včera. Možná poslední letošní angelato s koncem takhle prázdnin. Se těšíme, že se ochladíme. A cesta tady, nebo najít parkovací místo, to bylo peklo. Jsme tady jezdili snad 3/4 hodiny a jsme daleko jako. Tady. To nejde zvindat. Jsem si sebi kolomcuješ. Tak, my jsme dorazili domů před chvílí. Máme 5:45. A já jsem teďka rovnou vlezla do sprchy, protože jsem byla úplně celá splavená, rovnou jsem si umyla hlavu. Vůbec nevadí, že jsem si ji měla včera, ale prostě v těch vedrech, to je okamžitě spocený, takže já doufám, že zítra budu vypadat mi trošku nějak slušně. A máme teda 5:45, my kolem 6 chodíme mají domčů. Tak jenom ještě v rychlosti bych řekla, já jsem docela dlouho, no vlastně prakticky celý prázdnin, když nepočítám roky předtím, počítala. Přemýšlela nad tím, jestli to pořídit. Jedná se o takhle nálepky, které jsou právě na označování věcí do školy, nebo do školky samozřejmě, nebo oblečení. Jediná nevýhoda je, že ty nálepky, třeba co se týče oblečení, tak jdou jenom na cedulky, co jsem se tak dočetla. Takže na oblečení, jako na látku nejdou, což my máme spoustu věcí třeba poděděných a už to cedulky nemá. Ale nicméně, já celou vlastně školku Belé oblečení i Sebíkovi razítkuju.
Takže já na to oblečení až tak úplně nepotřebuju. A i nakonec na poslední chvíli, vlastně myslím, že v týdnu, ano, v týdnu asi, bylo to strašně rychle vyřízený. Já mám pocit, že jsem to zadala a do dvou dnů to bylo zpátky. Jsem si říkala, že jak tam je jako jméno, tak že je to potřeba deal, ale bylo to rychle. A nakonec týdnu jsem se rozhodla právě, protože jsem si říkala, jak dám razítko na flašku nebo na baťoch, takže prostě to polepím. Tak a já vám v rychlosti ukážu, co dávám dětem do školy a do školky, hlavně do školky. A pak už to video ukončím a snad nezapomenu v tom spěchu ráno se začít natáčet nový, protože samozřejmě první den školky a hlavně školy bych si chtěla samozřejmě natočit. Tak, byla tady má připravený šaty, který si vybrala. Ano, zimní, ale ona je má prostě daný jenom jako slavnostní, má vždycky u stromečku. A ví, že prostě ten první den je takový slavnostní, takže samozřejmě jsme se domluvili, že si je chce vzít, potom nějaký kraťasy, jinak to je všechno. A vlastně penál a pití. A to je všechno, nic jiného si do školy brát první den nebude. A Sebík tady má kapsář, který má z loňska, takže ten stále postačí. A má tady věci, které teda nemá na sebe, ale má je právě do kapsaře jako náhradní a už tam asi dám skoro všechno. Ač třeba na to počasí nevypadá. Ale za mě mít všechno relativně dvakrát. Určitě dvě trička, je horko, takže dvě trička s krátkým rukávem. Jedny kraťasy navíc, a přemýšlím, jestli nedám ještě jedny. A tak vidně bude chodit, tak uvidíme. Jednu mikinu, dvoje ponožky, dvoje trenýrky, jedno tričko s dlouhým, kdyby náhodou. No, nepromokavá bunda, nepromokavý kalhoty a jedny tepláky. Jinak, jo, teď mě došlo, musím dohledat bačkory jemu a to je všechno. To je všechno do té školky v tuhle chvíli. Ještě by to chtělo holinky, ty taky možná tam rovnou doneseme. Ať to tam je, ale tak zítra prostě pršet nebude a spíš do toho bych tady nemusela myslet. A pyžamu, ale zítra tam spát nebude, takže až na úterý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Asi 12. 12. Mhm. Jo, kolik? To bude zítra ovečka ráno.